Tak to ještě vrátím zpátky na Baník, protože dva góly dal nejenom Everton, ale také Erik Prekop. A když si je připomeneme, tak ta gólová přihrávka od Tomáše Riga, tahle ta, co? Ta měla přesně to tempo, které měla mít a totální přesnost. Jo, tak našel dobře a hlavně dobrý náběh mezi stoperama. Hezký, hezký. Vnímáš to tak, že Erik Prekop teď skoroval dvakrát předtím, jednou, že třeba Baník už našel toho vysněného nového Almášiho, kterého pořád hledal? Je to možné. Já to ne, že bych je nesledoval, ale popravdě ty góly teď vidím. Viděl jsem, jak nedal Dudis šanci za Duklu, ale ty góly vidím poprvé, co dali. A víš, že jich dali 6 teda, jo? Vím, že jich dali 6, to samozřejmě, že vím. A nevyděsilo tě to, že i Baník už teda nemá problémy se střílením branek? Tak oni vlastně celou sezonu hrajou dobře, takže... No, ale ty góly začaly dávat až v té jako druhé části podzimu. To je možný, ale víme, že oni jsou silní a bylo to jenom o tom, jestli někdo tam víc začne, se přidá k tomu Evertonovi. A vypadá, že jo, takže pro ně dobře, pro nás míň dobře, ale kluci, já jsem ten zápas nehrál v Ostravě a zvládli to, vyhráli jsme tam. Takže abych se do toho nezamotával, prostě našli střelce. Okay.